odstraní všechny podivné existence. U dalšího videa se série videí Flashovky. Dneska tu máme nádhernou hru. Kterou je Age of War. Je to moje srdcovka, jedna z mých srdcovek. Je to jedna z her, na kterých jsem vyrůstal. Jen tak se jí nevzdám. Já to většinou dávám na normál. Já tu melodii miluju. Akorát to ještě trochu stlumím. Rychle nějaký vojáky tam musíme hodit. Nádherná melodie, jsem kolikrát uvažoval, že si ji stáhnu, no nikdy jsem ji nenašel. Jestli nevíte, nebo víte, kde tu hru, teda hovnohru, kde tu melodii stáhnout, spište do komentů, mně se ta melodie hrozně líbí a já bych to hrozně chtěl jako vyzvánění. A jo, Dinoman! Mě to tak napadlo, tady je speciál, ale nevím jak tady, hodně jsem hrál dvojku, ona by to mělo stát XP. Nestojí to XP, má to jenom cooldown. Jo, tak to docela jde. Headshot. Prostě nádherná hra. Účelem hry je vlastně zaspamovat nepřítele vojskem. Potom taky můžete evolutovat. Já se kouknu, kolik mě to stojí expů. 4000. OK. Potom někdy si přidám tu red spot a dáme si tam nějakou taretu. Tareta je vlastně automatická zbraň s nízkým poškozením. No, nízkým, to záleží na tom, kterou si koupíte. Ale většinou to není nějak zvlášť vysoký. Už máme 1000 expů, už jenom 3000. Mu trochu zasvíníme. Jo, jo, ono to ještě není úplně chabitý. Už? Jo, už. Jsme mu trošku zasvinili. A sobě chodali trochu goldu. Jako... Překrásná hra. Asi je to tím, že je to prostě moje srdcovka, že jo? Kolik to dává? No nic extra. Asi to bude tím, že jsem na té hře vyrůstal prostě, že tu hru miluju. Potom ještě dvojkám tu natočím hned potom. Ale na rovinu, kdyby mi někdo řekl, že je to bullshit, přijdu k němu domů a to vám říkám na rovinu prostě. On má kolik? 500? Já mám kolik? Taky 500. Tak to je zatím ještě docela dobrý. Ono by to hrozně chtělo tu taretu. Kolik to stojí? 1000. Bych si to měl zapamatovat, abych takhle furt nechodil. Jo, si koupíme Dino Ridera. Rovnou tři. Když prachy jsou, tak prachy jsou. Ještě jedna věc, co se mi tady líbí. Na rozdíl od dvojky. Tady nemáte limit na to. Tady nemáte absolutně žádný limit na vojska, můžete mít armádu jak velkou chcete. Ty vole, doufám, že to fakt nestojí XP. Nemělo by. What? On si to upraděval, on si koupil katapult. To je nigoš. To je docela vyhrocená situace. Ne, že bych měl nějak zvlášť strach, ale prostě, když tam má katapult, tak ho jen tak snadno nedáme. Mě to tak napadlo, já nemusím mít další slot, já bych tam měl mít jeden. Kolik ten stojí? 100? 200? 500? On má ten 500. Tohle je rock slingshot. Jo, prak na šutry, automatik na vejce. A primitivní katapult. Já bych si radši udělal pár vojáků, nebo on mě zaspamuje. Tak zatím ten automat bych si dal. What? Tady se musel stát něco špatně, protože on už evolutoval. Ježí, tak ten speciál asi bude stát XP, to je nejspíš důvod, proč ho ten kreten nepoužívá. Vynaložím veškerý úsilí,
Už můžu, super, už můžu. Vítejte v Medieval Age. Tak jo, tohle to prodám. Já se rád držím s dobou. Dobrý, jsem se lekl, že jsem to fakt koupil. Takže katapult, far katapult, oil. To je těžká volba. Momentálně nemám ani na jedno. No, ceny lehce vzrostly. Ale taky za zabití dostáváte mnohem víc. Jo, ještě to jsem zapomněl chvíst. Tady se vydělává tím, že zabijete nepřítele. Kolik to stojí? 14 tisíc, ty píčo. To je zase klidný čísla, no. Prostě nádherná, lehce strategická hra. I když jde spíš o spamování jednotka, mám jich o strategii. Ale jo, tady, když se kouknete, je to opravdu strategie. Opravdu je to tagování na strategii, tak proto nejspíš bude dobrý důvod. Nádherná hra prostě, je krásná. Se kouknu, jestli už nemám na nějakou tu taretu. Jo, na katapult. On má... To je zmrt, on si hned pochodil olej, to je kripl. Nestojí to XP, fakt ne? Tak jak to ti byl dochodit, ty vole. To je záhada. Kdyby tak napadlo, ten olej to by asi fungovalo jenom kdyby byl tady, jo? Tak kdyby oni byli tady, tak by to už neměl mít dosah. A to je jedno, to jsou prostě jenom teorie. Kolik stojí koníček 500, no to není vůbec nic levnýho. Očividně týpek má dost peněz. OK. Si koupíme ten far katapult, na ně konečně máme. Jo, to je dobrý, to takhle vybouchne, tak to je něco. O nějakou obranu pochybovat budu. Už mi dává, už mi dává. Víte, já jsem výborný strateg. A veškerý týhletý strategii mě naučili právě ty takovýhle hry. Hu, ten dostal. Tam asi hodím chýpy. pojď, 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 zabij koně, zabij koně. O, děkuju. Vlastně ta hra je o tom, že ho musíte zaspamovat jednotkama a vlastně dobít tu jeho pevnost, co on tady má. Vlastně potom evolutujete, vlastně projdete celou civilizací člověka. Jsme byli v době kamenný, teď jsme ve suchodověku. Za chvíli budeme zase v jiný době, potom budeme v současnosti a nakonec v budoucnosti, což je moje nejoblíbenější doba. Myslím, že nemusím klikat proč. Prostě hover tanky, prostě libovka. A on už má feudalistickou dobu. Vyvolá jsem kus vola, teď já bych taky mohl. Feudalistickou, to nevím, jestli správný označení. To spíš křesťanskou. Se tady duelír, mušketýr a kanonýr. Ježišmarja, to jsou mi názvy. Hop. Hop. Tady budou děla, pokud vím. O ano, děla, jak já je mám rád. A? Já, to nějaký bonus pro moje. Jsem tak trochu doufal, že to pozaví nepřítele.
No už tak z dálky, to nebylo vůbec hezký. Asi tak jednoho udělám. Kdo z koho, pičo? Asi jste si všimli, že mluvím dost potichu. Taky ono už je docela pozdě. Kdybych byl konkrétní, tak je 22 hodin. To není vůbec dobrý, vůbec to není dobrý. Naštěstí máme alespoň ten základní kanon. Tak to až tak horký nebude. Kanon nás určitě ubrání, alespoň v základu. Tak si dám těm svým nějaký bonus. Sice nemám nejmenší tušení, co to znamená, jestli to nebude nezranitelnost. Ne, to fakt ne. Nezranitelnost to asi fakt nebude. Kolik stojí ten druhej? 300. Když já tohle to prodám, tak mám dostatek. Wop. A máme velký kanon. Výborně. Typičo, to má nějak moc velký dosah. Když to má dosah do půlky mapy, sakra. Dobrý, nestěžuju si, jsem spíš rád. Kolik stojí evoluce do další doby? 45. Dobrý, pro jednou si zkusím hlídat exby. Ty pičo, to je tak libová melodie. Opravdu, já bych ji hrozně, pardon, já bych ji hrozně chtěl jako vyzvanění. Ale já ji nikdy nemůžu sehnat. Lidi, vážně, opravdu, jestli jí někde seženete tu melodii, to spíšte do komentů, mně se hrozně, hrozně líbí. Prostě nádherná melodie. Mám už na to? Ne, ještě 4000 potřebuju. Já to vždycky dělám tak, že se celou hru tak nějak držím zpátky a v budoucnosti ho pochádně chytnu. Vážně jsem kanon zranil mýho. Očividně jo, aspoň že mi nedává to loot. Ten duelír, ty vole, to bude asi Fiora. Jestli někdo hraje lolko, tak dobře ví, o čem mluvím. Já lolko už dlouho nehraju. Lerčka mi, ty píčo. Jo, explosiv kanon. Nevím, to zní jako dobrý obchod. Chce jenom. Boom, děl, kdo by to nechtěl. Ne, prostě koupím si explosiv kanon. Tak. A, fuck him out. Vyschal. To není nějak moc velký rozdíl. What, on už je v moderní době a jo, já bych taky měl být. Dobrý, jsme v moderní době. Ho trošku chytíbnem. To je libový. Úplně jsem zapomněl, jak to má nádherný efekty. Mně se hrozně líbí, jak je to udělané. Ten grafický styl se mi hrozně líbí. To dostávám za 1000, to není vůbec špatný. Kolik potřebuji do další úrovně? No, to není vůbec levný. Se kouknu, co tady je za tarety. Single taret, rocket taret, double. Rychle tam švihnu tohleto, snad mě to ubrání. Víceméně. Kdo chce tank? Já chci. Opravdu ho chceš? Jo. Moc chci tank. Je tam. Training tank? Nemělo by to být spíš building tank? To je jedno. Ten je mrdovej. Oh, he's cute. Vážně. On kudlou něco dělá panzrovi. Lodík levelu 20 000, lodík levelu LeBlanc. Fakt nevím, co tam chodit. to byla raketa? Jo, to byla raketa. OK. A to jsem nechtěl. Jsem chtěl další taretu.
To víte, když máte něco rádi, běžte zatím. Já mám rád dobrou obranu. No, dává to slušný. Myslím, že takhle můžu chvilku vydělávat. Tam asi hodím tank. Nebo dva. Jo, dva tanky, to bude určitě zábava. A já bych už mohl, ne? Jo, já můžu. Konečně, vítej, budoucnost. Jsem tady. To je nějaký UFO strike, ty vole. Ono jim to nedalo 100%, nevím, ale to jenom trochu poškodilo. A když říkám trochu, myslím opravdu trochu. A já vždycky jdu s tobou. Já nikdy nemám na sobě, nebo prostě nikdy tam nemám věci z starý doby. A jo, jo. Jo, to je takhle drahý. Píčo. To dám nejvejš. Už nějaký důvodou, promiňte. Super Soldier, do prdele. War Machine, já chci War Machine. No tak nic, to spojit. Blaster, to zní hezky. Není to až tak hezký. God S Blade. Chaloženo do češtiny Bohova čepel. Do prdele, ten má boží čepel. Já bych jim asi zkusil hodit tohleto, jestli jim to něco málo udělá. Já, ono to ještě není hotový. Mě docela zajímalo, jak tohleto schýlí. Stáš prdel, takhle si solo dát tank. Schýlej, kámo. Rychle, ten tank už je kousek. Ale to není nic moc. What? Vidíte to taky? Ona z tanku teče krev? Tak asi teče, no. Aha, ono to je účinný jenom proti strojům. Tak to pak jo. Já bych hrozně chtěl toho Super Soldiera, že on je kurevsky drahý. Ne, to se nevyplatí. To radši kolik stojí druhá ta reta. 40, výborně, obchodně kolik mám. To není vůbec špatný. Jo, takhle by se dalo chvilku farmit. Iron Ray. To zní opravdu lákavě. Asi takhle budu chvilku farmit. Myslím, že nějaký timelapse by byl na místě. Vítejte zpátky, timelapse je za námi a já vám konečně na tu věc. No, tak to je něco jinýho. Dobrý, bych ho konečně mohl dorazit. Ten War Machine mi zní hezky, to bude určitě nějaký tank. Do prdele, ten ale stojí za to, ten je fakt nádherný. What, kolik to má do prdele dosah? No, to má hezký dosah. What the fuck? Ty, který spadne první. A tak je to jasný. Já bych hrozně chtěl toho Super Soldiera, ani toho duchu zvládnu dorazit. What? Fakně ono to nedošlo až k němu. To docela zamrzí. Konečně.
konečně ho dorazíme po té vší námaze, po té celoevoluční válce. By mě zajímalo, co by asi lidi dělali, kdyby se tohle to stalo. Teď jsem teď, že celá jejich technologie je tam něchodná na válku a najednou je po válce. Tak by mě zajímalo, co by asi tak dělali. Jako ten efekt je sice, ten efekt krve je sice hezký, ale myslím, že ze základny a tanků fakt jít nemusí. No nevadí, každý se může spít, že jsme jenom lidi. To by mě neserte. Vás, proč to tady skončilo? Takovej podraz. Dobrý. Výborně. Porazili jsme druhou rasu člověka, nevím, jak to nazvat. Omlouvám se, že se to trošku protáhlo, no, trošku víc. Ale opravdu nádherná hra, doporučuji zkusit. Odkaz máte pod videem. Mějte se oranžově a čau.